V Evropě zkrachovalo 2187 aerolinek, z toho valná část za posledních 20 let. Proto pokud český stát chce nějakým způsobem zachraňovat Smartwings, musíme se jako daňoví poplatníci ptát na dvě otázky. Za prvé, je to pro nás ta nejvýnosnější investice? A za druhé, není ta investice do záchrany Smartwings příliš vysoká? Protože v každém případě je to investice přepočtu na každého obyvatele České republiky možná 1000 korun, ale také možná 2000 korun. A my se musíme ptát, jestli jsou to ty nejlépe vynaložené peníze. Kalkulovat riziko musíte i při pouhé garanci úvěru. Pokud totiž dlužník nebude schopen úvěr splácet, zaplatíte úvěr z vlastní kapsy vy, včetně všech pokut za prodlení. Pokud si navíc úvěr velmi dobře nepohlídáte, může dlužník legálně přesunout peníze do jiných svých firem, ale platit za úvěr budete vy. Já na analýzu toho, zdali se vyplatí na nějaký trh vstoupit nebo nějakou firmu koupit nebo začít investovat do nějakého produktu, používám model 10 sil. Model 10 sil vlastně vychází ze Porterova modelu 5 sil, který jsem rozšířil o dalších 5 faktor a který vám právě dává odpověď na tyhle dvě otázky. Za prvé, je toto ta nejlepší možná investice? A za druhé, není ta investice příliš riziková? Pojďme se tedy na ty jednotlivé faktory podívat. Prvním faktorem je rivalita konkurentů, to znamená, na jak konkurenčním trhu fungujete. Čím je na trhu více konkurentů, tím jsou samozřejmě nižší ceny, tím jsou nižší marže a tím je náročnější na tom trhu přežít. V letovém řádu 2019 létalo na letiště Václava Havla v Praze 68 aerolinek. To znamená, konkurence je úplně extrémní. Pokud se budeme bavit o aerolinkách v Evropě, tak jenom těch velkých je 77. To znamená, že marže v leteckém průmyslu jsou extrémně nízké, a to znamená, přežívat v tomto průmyslu je velmi obtížné. To znamená, tento faktor je extrémně vysoký. Druhým faktorem je možnost nějakých substitucí. To znamená, že na trh přijde něco, co to nahradí. V případě aerolinek to máme například železnici. Železnice jsou rychlejší, pohodlnější, objevují se noční vlaky a toto všechno může nahradit aerolinky. Stejně tak, dejme tomu na kratší vzdálenosti auta. Ale substitutem může být, dejme tomu, i nějaký Microsoft Teams, nebo Zoom, nebo Google Meet. To znamená, že lidé najednou nemusí jezdit na obchodní jednání přes půlku Evropy, ale domluví se ze svých kanceláří. To znamená, že i tenhle ten faktor je velmi vysoký. Třetím faktorem je vyjednávací síla zákazníků. To znamená, nakolik jsou zákazníci obeznámeni s různými cenami a jsou schopni snadno porovnávat mezi různými nabídkami. V letecké dopravě je to opět extrémní. Zákazníci jsou schopni porovnávat jednotlivé airlinky pomocí nástrojů, jako je Momondo, Kiwi, Skypicker, Google Flights a tak dále. A dokonce si třeba můžou nastavit, aby v okamžiku, kdy ta cena letenky klesne na nějakou úroveň, tak jim přišel e-mail s notifikací. To znamená, opět ten faktor je strašně vysoký, to znamená, opět to snižuje tu maržovost těch airlinek a ty, jak jsme si říkali, potom hromadně krachují. Čtvrtým faktorem je vyjednávací síla dodavatelů. V letecké dopravě máme jenom dva hlavní dodavatele, Boeing a Airbus. Pokud se vám nedopadne jednání s Airbusem, tak musíte jít za Boeingem, protože nikdo jiný na trhu není. To znamená, opět ta vyjednávací síla těch dodavatelů je relativně vysoká. Pokud byste byli, dejme tomu, automobilka a měli jste desítky, možná stovky možných dodavatelů, tak pak mezi nimi můžete různě jako vyjednávat a snažit se snižovat ty ceny. Opět v leteckém průmyslu tohoto nefunguje, protože buď se domluvíte s jedním, anebo s druhým. Pátým faktorem je hrozba vstupu nových konkurentů. Jak už jsme si řekli, jenom v Evropě zkrachovalo 2187 aerolinek, případně se transformovali do nějaké jiné aerolinky. A ten trh je malinkato nepochopitelný, protože i když vidíte, že doslova krachují tisíce aerolinek, stále se objevují nové a nové pokusy zakládat aerolinky. Z jistého úhlu pohledu bude založit si aerolinku nyní ještě snazší než kdykoliv v minulosti, protože bude k dispozici mnoho volných posádek, mnoho volného pozemního personálu a budou volná letadla
A dokonce ta letadla si samozřejmě v dnešní době nekupujete, ale ta letadla si jenom pronajímáte od leasingových společností. To znamená, pokud jste, a já to řeknu pro někde na rovinu, blázen a chcete si opět založit 3000 aerolinku v Evropě, je to jako možné a je to kdykoliv snažší nežli v minulosti. Bohužel se obávám toho, že to zase někoho napadne. Šestým faktorem je regulace. Regulace znamená, že se do toho odvětví za A hůře vstupuje, za B, že se vám hůře hledají zaměstnanci a za C, že vám opět se snižuje ziskovost, protože regulace znamená nějaké náklady. V letectví je regulováno v podstatě úplně všechno. Každý váš pohyb, ať už pasažéra anebo letadla, je velmi přísně kontrolován, což opět zase snižuje ziskovost aerolinek. Na druhou stranu jsou zde regulace, které pomáhají v letectví. Například Open Skies. Open Skies je dohoda, která říká, že jakákoliv aerolinka z EU nebo ze Spojených států může v těchto oblastech lítat z jakéhokoliv bodu do jakéhokoliv bodu. To znamená například, pokud by Smartwings zkrachovali, a může na jich místo přijít Ryanair, Wizz Air, EasyJet nebo třeba Lufthansa Group. A úplně v pohodě lítat například Praha-Brno nebo Praha-Ostrava, když to mírně přeženeme. A tím se dostáváme k sedmému faktoru. Sedmý faktor je kapitál. Kapitál váš versus kapitál konkurence. Ryanair má aktuálně v hotovosti nějakých 113 miliard korun v přepočtu. Řekněme, že Ryanair vycítí příležitost a na trhu najednou díky krachu a různým jako odkladům bude velké množství za letadel, za B posádek a za C pozemního personálu. Ryanair je rychle koupí, případně najme, začne nabízet letenky za velmi nízké ceny, vyštípe Smartwings, případně kohokoliv jiného z různých tras a ještě zvýší svůj podíl na trhu aerolinek v Evropě. Úplně podobně, ale může třeba se zachovat Lufthansa nebo jakákoliv jiná skupina, která vycítí příležitost a najednou bude mít dostatečný kapitál, ať už od kohokoliv. To znamená, že našich 20 miliard versus 113 miliard Ryanairu asi zas tak výhodné nejsou. A pamatujte si, těch 20 miliard to je 2000 korun z vaší kapsy. Osmým faktorem je distribuce. To znamená, jakým způsobem se vaše produkty dostávají k vašim zákazníkům a zda jste přitom na někom závislí. Pokud jste na někom závislí, tak vás může za A vydírat a za B mu samozřejmě musíte něco platit. U prodeje letenek to funguje tak, že mnoho zákazníků si kupuje letenky přes nějakého prostředníka. Momondo, Kiwi, Orbitz a tak dále. To znamená, vy jako airlinka musíte platit těmto prostředníkům a o to si snižujete opět svoji marži. Pokud to samozřejmě jako silná značka typu Ryanair, tak pak zákazníci přijdu asi na váš web. Ale to se děje jenom u mála aerolinek. To znamená, i zde je to riziko trošičku vyšší. Devátým faktorem je schopnost vašeho managementu v porovnání se managementem vaší konkurence. Zde bez nějaké důkladné analýzy tohleto nejsem schopen zcela přesně vyhodnotit. Na druhou stranu, když se podíváme na ziskovost, dejme tomu Ryanairu versus Smartwings, tak pak vidíme, že Ryanair je mnohem schopnější vydělávat, i když nabízí mnohem levnější letenky, nežli Smartwings. To znamená, že pravděpodobně schopnost Ryanairu bude mnohem vyšší, co se týká managementu, nežli schopnost Smartwings. Posledním faktorem pak je, jaká je návratnost této investice v porovnání s nějakou jinou investicí. To znamená, že vy pravděpodobně máte několik různých možností investovat a propočítáváte, zda je pro vás výhodnější, ziskovější investovat do X versus do Y. To znamená, že na konci musí existovat analýza, která řekne, když budeme investovat do Smartwings, je to pro nás ziskovější, protože za prvé, za druhé, za třetí, za čtvrté, v porovnání s investicí někam jinam. Pozor, nemusí to být čistě ekonomická analýza. Může se jednat, dejme tomu, i o něco jiného na základě strategie firmy anebo dokonce státu. Pokud řekněme, že stát má, dejme tomu, k dispozici 1 miliardu korun, tak pak se může rozhodnout, zda je pro něho důležitější, aby, dejme tomu, jeho žáci byli mezi desítkou nejlepších podle hodnocení PISA, nebo jestli, dejme tomu, jeho armáda má mít schopnost
zadržet nepřítele po dobu 30 dní, nežli přijdou spojenci z NATO. A podle toho se rozhodne, zdali má investovat do školství anebo do armády. Pozor, nemůže investovat 500 000 sem a 500 000 tam, protože co se pak stane? Za prvé, nedosáhne se ani toho cíle v oblasti školství, za B, ani toho cíle, co se týká zadržení nějaké cizí armády. To znamená, že stát musí vždycky vydefinováno, co vlastně chce, a porovnávat jednotlivé investice a říkat si, tohle to je pro nás ziskovější v porovnání s něčím jiným na základě naší nějaké dlouhodobé strategie, kterou chceme dodržovat a naplňovat. Výsledkem této krátké analýzy je, že bych nedoporučil, abyste vaše daně investovali do Smartwings nebo jimi ručili za úvěry Smartwings, protože je zde vysoké riziko nesplacení úvěrů. Moje jméno je Robert Němec a mějte se moc pěkně. Ahoj!